Prostory vlastivědného kroužku v Hruškách se druhý a třetí adventní víkend vrátili do minulosti. Členky vlastivědného kroužku se postarali o to, aby toho z minulosti bylo co nejvíce k vidění a také, aby se návštěvníci cítili na návštěvě jako kdysi u svých babiček. My jsme se zaměřili na oblečení pro děti, protože děláme i, já konkrétně dělám už přes 20 let vítání občánku, tak vím, jak chodí děti dneska oblečené, jak chodili teda za nás, naše děti, nebo ještě, já mám třeba dceru 50 letou, takže tam jsou její věci. To je opravdu úplně jinačí, potom nějaké teda ty šaty, co se nosily, ale bohužel jsme nesehnali žádného pána, máme tam jenom děvčata. No a tak a potom nějaké ty hračky, ale hlavně, protože já vždycky se snažím pozvat ty děti z té školy, protože sem rádi chodí, takže hlavně i ty hračky, aby se tady trošku aj vyhráli a měli takové zpestření před těma Vánocema. Děti dorazily také s rodiči a z výstavky retrohraček byly doslova paf. Mohli si zahrát kloboučku hop, poskládat matriošky, spočítat Cčka a vidět spoustu dalších retrohraček. S čím jsi tady nejvíce pohrála? S tímto. Tady se to zapne, pak se tu dá tento knoflík a toto tu padá, tímto se to směruje. Tímto se to dává left a right a dolů. Musím tam skládat kostičky do jednoho řádku. S Emčou jsme si pak vyzkoušeli jednu oblíbenou hru. Právě tady s Emičkou zkoušíme takovou speciální hru kloboučku. Hop, tak Emi, zkus. Hop, tak to se nám nepodařilo, tak trošku víc zase. No, výborně, podívej, takže teď máš 20 x 2, 40 bodů. Všechny členky kroužku jsou velmi činné a během roku pořádají různé výstavy zaměřené na historii a minulost obce Hrušky. Vlastivědný kroužek vznikl už v roce 1998 a vznikl kolem kolektivu, který dělal tady tuto knížku Občané své obci almanach. A potom, když teda se zešli ten kolektiv těch děvčat, tak říkali, že by bylo škoda jako v tom nepokračovat, tak pokračovali, dělali se všelijaké, začaly se dělat i výstavy ve škole. Já jsem, protože jsem tehdy byla jsem zastupitelka a až jsem skončila vlastně s tou funkcí, tak jsem převzala ten kroužek, protože děvčata už to nechtěly, už byly starší ode mne, tak mě přemluvili, abych to teda vzala, takže asi od těch 2006 to dělám já. A máme, říkám, teďka je nás 11. Každý rok děláme výstavu Nahody ve škole, to bývá hodně navštěvované. Výstava je i prodejní, takže kdo vyráběl ty výrobky, které jsou teď? Výstava vyloženě prodejní není, ale vždycky si tady uděláme taky prodejní koutek a máme tady takové už děvčata, které zpracovávají různé, si dělají, a chodí i na trhy, tak jsou ty předvánoční trhy, vždycky nám tady něco dají, takže máme tady paní, která dělá svíčky, paní, která dělá pačvorky, šije, já taky něco vždycky ušiju, protože mě to baví, to je moje povolání, bylo jsem celý život šila a jinak a něco teda nám paní napekla perničky. Cukrový, čaj i svařák měly organizátorky připraveny pro návštěvníky a jejich podávání ve stylové retro kuchyni mělo své nádherné kouzlo. Paní Šemberová již léta také sbírá rodinné fotografie a skládá z nich unikátní kroniku z popisky. Některé fotografie jsou již z počátku minulého století. To jsou jako strašně krásné fotky, když se na to podíváte. To je třeba svatba, teda to jsou tady sestry. 1, 2, 3 a potom my už tady doplňujeme. Co byste si do budoucna přála? No tak já bych si hlavně přála, aby se k nám přidali nějaké mladší děvčata, ale nedaří se nám to. Když jsme aj někoho získali tak chvílku a potom to nějak přestalo bavit, nebo si našla přítele a už měla jiné zájmy a tak to nám hlavně vadí, že už jsme tady vlastně v pokročilém věku, jak to mám říct, a že už síly ubývají a chtělo by to omladit. No.